Ahoj, moc vás vítám u nového vlogu. My jsme konečně, je to neuvěřitelné, nemůžu tomu sama uvěřit, ale vyrazili na hory. Říkám to takhle, protože vlastně jsme to 3krát odkládali, protože byl vždycky někdo nemocný. Teď poslední 14 dnů Eliška, předtím my, takže konečně jsme vyrazili, jsme na Hrubé vodě a já vám to tady jenom tak jako okrajově ukážu. Jinak my jsme, ještě vám chci říct, že jsme teďka Elišku dali na snowboard, zkoušeli jezdit na snowboardu, protože Tom jezdí na snowboardu, a teda nejezdím na ničem, já se jenom kochám na horách. A je to blbý, že když nejezdí na těch lyžích a ona by se učila na lyže, když jsme ji zkoušeli na lyžích, tak tom potom ani nemáme jako možnost jí to sami učit nebo vyrazit s ní a zkoušet to a vézi nějak, takže Tom má dokonce i instruktorské zkoušky, které si dělal kdysi dávno za mlada, takže by to oprášil, ale první jsme ji dali k instruktorovi a musím vám říct, že to šlo lépe jak ty lyže. Že už celkem jako i stála, ne, že by jela sama, musela nějak jako podporovat, ale i tak přišlo mi to, že to prostě jde lépe jako lyže. Takže z toho máme velkou radost. A zítra ráno, ještě než budeme odjíždět, tak má ještě další hodinu. No a tady vám to ukážu, když tam nejsou teď žádné děti. Tady Elinka byla a trénovala snowboard. Celkem mi to šlo, na její poměry, byla jsem překvapená, jak jí to šlo. No a my už teďka opouštíme pokoj, odjíždíme domů a říkala jsem si, že mám tady ještě v úplné rychlosti natočím, jaký jsme měli pokoj. Já si vždycky na to ráda na vlogách dívám, tak jsem říkala, že to v rychlosti natočím i vám sem. Říkám, opouštíme teďka pokoj, takže tady máme takovouhle, začnu. Chodbičku, tady klasika koupelna záchod se sprcháčem. Tak a tady jsme měli jeden velký pokoj. A tady jsme měli ještě jeden takovýhle pokoj. No a z okna vám ukážu vlastně tady. Jsme bydleli a tady vidíte sjezdovku. Takže to bylo super kousek. No moc se nám tady líbilo, i to ubytko se nám líbilo. Kdybyste to hledali, jmenuje se to prostě Hrubá voda. A pro děti, kdybyste chtěli, aby se tady naučili jezdit, tak si myslím, že na takové naučení je to tady úplně jako optimální s dětma vyrazit. Možná jste taky stejně jako já teďka zaregistrovali, jak na sociálních sítích všude na mě vyskakují videa, jak lidi si teďka vaří doma na pár dní dopředu do krabiček, obědy, mají tam i večeře a prostě si to vždycky takhle třeba na 3 dny dopředu všechno připraví. A mě to teda strašně zaujalo a ta myšlenka se mi fakt líbí. Komu by se taky nelíbila, že mít na pár dní navařené, tak jsem si říkala, že to taky vyzkouším. Trošku jsem obkoukala nějaké jako recepty, obkoukala jsem, jak to jako dělají a říkala jsem si, že do toho půjdu a taky to zkusím, protože my s Tomem oba dva pracujeme z domu, takže pořád jíme jenom doma a já musím pořád vařit. Do toho Tom ještě hodně cvičí, takže si přesně jako hlídá, kolik čeho jí, takže já vždycky jako cvok, když navařím, tak když mu to dám na talíř, tak mu vážím přesně, kolik masa, kolik přílohy, prostě všechno u nás musí být přesné. To mi je na to pes. takže my opravdu jako hodně vaříme, hodně se u nás jí, hodně se řeší, aby to bylo přesně. Takže jsem si říkala, že by bylo úplně geniální mít to takhle nachystané v té krabičce a na pár dní dopředu jenom to jako vytáhnout a ohřát a mít jídlo. Do toho ještě teda to má omezení, on nemůže lepek a pšenici, takže to často taky trošku jako to vaření komplikuje, ale na to už jsem si zvykla, to už jako umím nahradit a tak. Takže mi tady tento způsob vaření přišel úplně geniální a rozhodla jsem si, že to vyzkouším, že bych chtěla to mít tak, že bych měla vždycky, že bych jeden den vařila a měla to další 2 celé dny navařené. Takže jdu to vyzkoušet a podělím se tady s vámi o to. A samozřejmě, pokud někdo z vás třeba někoho sleduje, kdo takhle vaří a dává tipy na recepty a prostě nějaké tipy ohledně toho, nebo pokud vy sami takhle vaříte a máte nějaký tip, tak určitě jsem s ním moc ráda si ho přečtu a třeba i využiju. No a tady vám ukážu můj první výtvor, jsou to naše úplně první krabičky. Chtěla bych v budoucnu používat skleněné, ale ty ještě nemám koupené a hlavně jsem je nechtěla kupovat dopředu. Chtěla jsem si prostě první vyzkoušet, jaké velikosti mi budou sedět, jaké rozměry a jestli vůbec tento styl vaření mi bude vyhovovat. Takže až si to třeba ze 3krát navařím, tak
Tak potom je koupím přesně takové, jaké chci, protože co si budem, stejně to investice do těch skleněných, takže až budu přesně vědět, jaké potřebuju a budu fakt vědět, že se tomu budu věnovat a tímto způsobem vařit. No já jsem nadšená, strávila jsem nad tímhle vařením zhruba 1,5 hodiny a mám fakt jako navařeno v podstatě na 3 dny. Protože dneska to, co budeme jíst, tak to jsem už rozdělila na talíře a na další dny to mám tady takhle pěkně v krabičkách. Já jsem vlastně upekla kuře a potom část máme dneska na oběd a část jsem takhle obrala a pekla jsem ho se zeleninou, ze zeleniny jsem udělala omáčku. Tady mám prostě mleté maso s fazolkama a takhle se zeleninkou a tady prostě rýžu. Říkám, krabičky nejsou vyhovující, ale to ještě jako doladím. No a tady jsem si právě už předkrájela i hezky zeleninku, abych se s tím pak nemusela otravovat a byla tam, protože kolikrát tu zeleninu k tomu nedělám, protože se mi prostě nechce zrovna krájet. No a tady jsem i pěkně jarní cibulku si nakrájela na posypání, tak to vždycky vytáhnu a posypu, aby to bylo takové jako super. No a tady tyhle krabičky, co jsem teďka připravila, nám vydrží do středy. Což znamená, že teďka je neděle odpoledne, já jsem navářila, už jsme se jako naobědvali z toho, než jsem to dávala do krabiček a budeme to mít na večeři, to taky nemám v krabičce a to už mám tady dané na talíři. Ale budu mít pondělí a úterý úplně klid od vaření. Jak je jasný, tak něco tam člověk pořád musí chystat pro Eli a tak, ale nebudu muset řešit hrnce, vaření, prostě vytáhneme takhle krabičku, ohřejeme a máme hotovo. Takže já myslím, že skvělý. No a úpravy našeho bytu pokračují a teď tady už jsme připravení a bude tady nová sedačka. Teďka zrovna nám ji vynáší po schodech chudáci do 5. patra, nemají to jednoduchý, ale tak uvidíme, jaká bude. Tady máme ještě pořád poličky, které budeme dávat tady pod televizi, ale to bude čekat, protože tady budeme příště dávat takové jako desky. Takže pořád to ještě nebude hotovo. Pořád je před námi ještě hromada práce. Ale pomaličku, ale jistě to odškrtáváme ty úkoly a už to snad bude. Dokdy to bude, Zlato? Co myslíš, dokdy budeme mít hotovo? Do konce února. Do konce února, myslíš? Tak uvidíme. Takže sedačku už tady máme. Je krásná, jsme spokojení. Vikinka s Maxikem to tady očíhávají. Vicky už si tam lela na krabici. No, jsem moc spokojená. Tak, no a jdu uklízet. No já už jsem teďka 2krát vařila do krabiček, jednou jsem vám to natočila a po druhé jsem nějak úplně zapomněla. Takže s tím jsem to úplně nadšená, vyhovuje mi to, takže jsme frčeli do IKEA a koupili jsme skleněné krabičky a já vám teďka ukážu, jaké. Koupila jsem takové přesně, jak jsem měla v plastu, protože mi vyhovovaly právě tyhle 2 velikosti. Takže tady jsou, koupila jsem tady jednu tuhle větší krabičku s tady tímhle víčkem. Mně se teda strašně líbí, v IKEA mají i takové dřevěné víčka, ty jsou fakt krásné, jenomže já jsem měla trošku obavy, co by to dělalo, když bych to umývala v míčce. Takže jsem radši vzala tady tyhle plastové, které teda nejsou tak hezké, ale taky dobrý. Takže tady tohle je na hlavní chod a tady na různé přílohy a podobně jsem si koupila ještě tady tyhle kostičky. No a pak jsem koupila, a tady už jsem teda to dřevěné víčko prostě neodolala a chtěla. Nejde by to teď jednou rukou, už to mám otevřít. A tady tohle kulatou misku a to na to, že třeba bych, když člověk dělá kaše přes noc nebo něco takového, tak mi na to přijde dobrá velikost. Takže tohle máme ještě na takové kaše a třeba dezerty nebo nějaký salát. Tyhle jsem koupila jenom 2, tihle jsem koupila teda 8 od každé velikosti. A tak uvidím, jak mi to bude vycházet. Já jsem chtěla mít radši víc, abych prostě se nemusela prostě řešit a stresovat, do čeho to budu dávat. A chci to mít takhle hezky v těch 2 velikostech. Protože, to se vám teda musím přiznat, já jsem trošku jako magor. A jak já to takhle hezky navařím a mám to tam krásně dané, takové jako nazdobené, tak já to potom dám do ty ledničky a vždycky jako otevřu tu ledničku, tak se úplně jako kochám. Úplně říkám, to jsem to pěkně nachystala, to tady pěkně máme nachystané na 2 dny a mám z toho radost, že je to hezký, tak jsem to chtěla mít takhle jako hezký, ty krabičky stejný, aby to tam dělalo takové ty komínky, jo. Prostě magor, pardon, ale mám z toho radost.
No a tenhle vlog je opravdu asi převážně jenom o tom, jak jsem se pustila do tohoto typu vaření, do těch krabiček, protože z toho mám fakt jako radost a hrozně mi to pomáhá, takže se vám s tím tady musím prostě pochlubit. No, tak a tady jsem dělala takové kuřecí, to jsou kuřecí stehenní řízky v takovém těstičku s rýží, potom si to tak pokapeme trošku sojovkou, ale nám nevadí jíst suchou rýži takhle nakombinovanou, ne každý to může. No a pozor, tady taková specialita, tohle jsem dělala tak, že to jsou krůtí prsa pečené v troubě a potom trhané a udělaná taková papriková omáčka a tady je čočka. No a to jsem zvědavá, to bude normálně použité jako příloha místo nějakých těstovin nebo tak. To jsem zvědavá, to jsem velmi zvědavá, co mi na to řekne Tom. No myslím, že na to bude čučet, co jsem to zase vymyslela a uvidíme, takže na jeho reakci se fakt moc těším. Ale já myslím, že to bude moc dobré, já jsem takhle zkoušela, ještě jsem to jako nejedla jako celou porci, jenom jsem to tady dala, dneska to budeme mít na večeři, takže uvidím, no. Ale myslím, že to bude fakt dobrý. No. A když už vám to tady takhle dokumentuju, tak dovolte, abych vám ukázala náš byt právě teď. Už nám tady poodváželi sedačky, různé věci, no a montujeme skříňku pod televizi, která se nám tam teda stejně nevleze, budeme muset ještě dál čekat. Všechno to je máme na hromadě a tak, takže no, nekonečný příběh, jak říkám to snad v každém tady tomhle videu, když nahrávám, jak pokračujeme v našem předělávání bytu, ale je to tak, no. Tady mě Vikinka spinká s Maxíčkem, to škrabadlo tam musí zůstat, protože oni jsou na to strašně zvyklí a pořád tam takhle spinkají, no bobanci, podívejte. No Maxi, jdeš spinkat? No běž. Ne, jdeš za mnou, když na tebe mluvím, že? No a tímhle bych chtěla tohle video ukončit. Já vám moc děkuji, že jste ho sledovali až sem. Samozřejmě budu moc ráda za like nebo za komentář. No a hlavně mě nezapomeňte odebírat, aby vám neuteklo žádné další video. Mějte se moc krásně a já se na vás zase brzy budu těšit. Tak se mějte hezky. Ahoj!